Ještě jenom zpátky k těm koncertům. Ano. Kolik teda z těch, těch peněz tady v těch úplně, když si spadneš na ten rok 2000, když ti bylo těch 16, 17, tak to byla taková brigáda spíš. No taková brigáda, že si prostě Jo, já si myslím, stala... že tam byl nějaký liter, třeba dva takovýhle věci, jakože, za mm -hmm. nic... koncert, jakože. No, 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 že jako, ne, jako uh -huh. si, že by to jako byly, jako teďka prostě si lidi fakt myslí, že jsme 50 centi, úplně jsou blázni. Ale víš, že jakože prostě někdo z toho může fakt vidět jako obří keše, ale potom, když prostě jezdíš jako regular i v rámci potom třeba s má tohle, tak to jako ty peníze Zelíte jako svině.